Jak analyzovat výsledky? Mít čísla a neanalyzovat je jako mít mapu a nedívat se do ní k ničemu ti neslouží. Hodně lidí si zapisuje své metriky a tím to končí. Jen koukají na čísla a nevědí, co s nimi dělat. Hodnota není v tom data mít, ale proměnit je v rozhodnutí. Analyzovat neznamená koukat na čísla. Znamená proměnit je v rozhodnutí, která zlepšují tvůj biznis. Dnes se naučíš číst své výsledky jako detektiv, abys přesně věděl, Metoda. Od dat k rozhodnutí ve 4 krocích. Dobrá analýza je jednoduchý proces o 4 krocích, který můžeš používat každý týden. Projdi svůj trichtýř, projdi si metriky v pořadí, dosah, retence, interakce, rozhovory, žádosti. Najdi úzké místo, ve které fázi odpadá nejvíc lidí. Právě tam je tvoje největší příležitost. Formuluj hypotézu. Myslím, že to padá tady, protože slabý hook, žádné CTA, slabý profil. Otestuj změnu. Použij jedno zlepšení v tom bodě a změř, jestli číslo příští týden vzroste. Nedívej se na všechna čísla najednou. Najdi úzké místo a oprav jen to. Úzké místo. Kam soustředit svou energii? Klíčem dobré analýzy je nesnažit se zlepšit všechno najednou, ale najít úzké místo. Bod trichtýře, který nejvíc omezuje tvé výsledky. Jako u potrubí, průtok určuje nejužší bod. Nemá smysl rozšiřovat zbytek, když neotevřeš právě ten. Urči, kde ti odpadá nejvíc lidí, a tam soustřeď celou energii na zlepšení. Jakmile ho opravíš, hledej další. Zlepšení úzkého místa nejvíc pohne výsledkem. Podívej se, jak ti každé úzké místo říká, co zlepšit. Vždy jen jedna proměna. Princip dobré analýzy. Měň vždy jen jednu věc. Když tento týden změníš hook, čas publikace, typ obsahu i CTA najednou a zlepší se to, nebudeš vědět, co to zlepšilo, ani jak to zopakovat. Změň jednu proměnnou, změř, pouč se a potom další. Je to pomalejší, ale je to jediný způsob, jak opravdu vědět, co funguje u tvého publika. Analýza s řádem, ne bez hlavě. Měň vždy jen jednu věc. Když změníš všechno najednou, nebudeš vědět, co fungovalo. Signál versus šum. Nereaguj na jeden jediný údaj. Pozor na přehnané reakce na jeden výsledek. Video, kterému se nedaří nebo se daří skvěle, může být náhoda, ne trend. Neměň celou strategii kvůli jednomu izolovanému údaji. Hledej vzorce. Když více obsahů jednoho typu funguje lépe, je to signál. Jeden samotný je šum. Analyzuj trendy v průběhu týdnu, nereaguj na fotku jednoho dne. Trpělivost s daty brání ukvapeným rozhodnutím. Reálný příklad. Marta sledovala své metriky, ale nevěděla, co s nimi dělat. Použila metodu. Prošla svůj trichtýř a uviděla jasné úzké místo. Hodně zhlédnutí a interakce, ale málo rozhovorů. Její hypotéza: Chybí mi CTA do soukromé zprávy. otestovala jednu změnu. Přidat do videí na 2 týdny, napiš do komentáře energie. Rozhovory stouply. Jakmile se zlepšení potvrdilo, přešla na další bod. Přestala koukat na čísla bez směru a začala krok za krokem zlepšovat to, co její biznis opravdu omezovalo. Časté chyby. Dívat se na data a nic nerozhodnout. Analyzovat znamená proměnit čísla v rozhodnutí, ne je jen pozorovat. Snažit se zlepšit všechno najednou. Najdi úzké místo a soustřeď se tam. Měnit několik proměnných najednou. Nebudeš vědět, co fungovalo. Měň vždy jen jednu. Reagovat na jeden údaj. Hledej vzorce napříč několika týdny. Rozlišuj signál od šumu. Praktická rada. Při své týdenní revizi se staň detektivem jednoho případu. Identifikuj úzké místo, formuluj hypotézu, urči jednu změnu, kterou ten týden otestuješ, a zapiš si ji. Další týden ověř, jestli fungovala. Vést si tento malý deník experimentů. Úzké místo vede k hypotéze, ta vede ke změně a tak výsledku,
promění tvoji analýzu ve skutečné a postupné zlepšování. Zlepšit jedno úzké místo týdně za 3 měsíce promění celý systém. Už umíš analyzovat, abys zlepšil a to, co máš. Když tvůj systém funguje a zlepšuje se, přichází čas myslet ve velkém, znásobit ho. V příští lekci uvidíme, jak škálovat tvůj systém, abys rostl za hranice svého individuálního úsilí.